stavíte v Lasku? Že neznáte? Poznáte. Lasko je malebná obec, kousek od Příbrami. A já tu pro vás mám několik pořádných stavebních pozemků na prodej. První dva, které mám v nabídce, mají kolem 1200 metrů čtverečních a zastavit zde můžete až 50% plochy. I proto může nabídka zaujmout jak stavební firmy, tak malí developery. Během toho, než se podíváte na pozemky z ptačí perspektivy, tak já vám tady nakreslím, jak může vypadat váš novej dům. Elektřina je tady. Chcete vlastní vodu? Hydrogeologický průzkum už je hotový. Jedna studna tady je a je fakt vydatná. Nakonec k lokalitě. Za 10 minut jste v Příbrami, 35 minut okraj Prahy a tady na Orlíku jste do 20 minut. Ozvěte se mi a já s váma rád proberu vaše nový bydlení.